Ahoj všem, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět Harry Potter a imitace různých postav. Pořád ještě jsem nevyčerpal všechny možnosti a jsem strašně rád, že jste minule opět dali tolik lajků, aby mě to přesvědčilo udělat druhou, čtvrtou verzi těchto těch imitací. Jsem rád, že se vám to líbí. Kdybyste měli nějaký návrhy, co ještě zlepšit, určitě mi to prosím vás napište do komentářů. Děkuju, že jste tady. Jdeme na to. Začneme rodinou Malfoyovic. Trénuješ balet, Potre? Ukradl jsi mi mého sluhu. Avada. Harrymu Potterovi neublížit. Pamatuj, Potre. Tví rodiče byli taky takoví. Už brzy skončíš stejně uboze. Jako oni! Dáme si znovu profesora Snape'a a tentokrát to bude z takový tý hodiny nitrobrany. Jste zrovna jako váš otec. Líný a arrogantní. Váš otec byl svině. Troufáte si proti mně použít má vlastní kouzla, Potre? Ano. Princ dvojí krve. Jsem já. Někdo už před mnoha lety přísahal, že ho zničí. Zvláštní chlapec se zvláštním jménem. Já vím, co provedl! Já vím, co je zač! Znesvětil diadem černou magii! Další postavou je Horácio Křiklan. Nevím, co jste četl, ale to je hodně černá magie, opravdu černá. U Merlinových vousů, Tome, je dost špatné uvažovat o zabití jednoho člověka. Rozervat svoji duši na 7 kusů? To je jen hypotetické, Tome, že ano, akademické. Nagin mi říká, že hned za dveřmi stojí ten starý mudlovský zahradník. Ustup červičku, ať ho můžu přivítat, jak se sluší a patří. Avada Kedavra! Nepotřebuju si toho kluka hledat. Než skončí noc, on sám ke mně přijde! Ty jsi zabil Brumbála Severusi. A dokud jsi naživu, nemůže být bezová hůlka doopravdy moje. Nagini, zabij! Možná si vzpomenete, jak na ministerstvu zahraničí, ministerstvu kouzel, seděla Amelie Susan Bonesová, jo. Tady máte její obrázek. Je to herečka, od který mám i autogram, jmenuje se Sian Thomas. No a mimochodem, tahle postava má v celý té sérii, co se týče filmů, asi zhruba jenom tuhle jedinou větu. Kdo je pro jeho odsouzení a kdo je pro zproštění viny obžalovaného v plném rozsahu? V jednom z videí, myslím, že byl v druhé části těchto imitací, jsme měli Bartyho Skrka juniora. Byla by chyba, kdyby jsme nedali i seniora, ne? Po důkladném zvážení se ministerstvo rozhodlo, že nikdo, kdo nedovršil 17 let, se nesmí přihlásit do turnaje tří kouzelníků. Toto rozhodnutí je konečné. Zůstaneme chvilku u turnaje tří kouzelníků a dáme si Flair de la Curve. Pardon. Ty jsi zachránili, když jsi nemusel. Mou sestřičku a ty jsi pomáhal. Varuju tě. Jestli něco provedeš, cokoliv, budeš celý týden bez večeře. Žádný kouzla neexistujou. Nebudu platit za to, aby ho nějaký starý blázen učil čáry máry. Měl bys projevit trochu víc vděčnosti. Od malička tě vychováváme, utrhujeme si jídlo od úst, nechali jsme ti Dudleyho druhou ložnici, čistě z dobroty srdce. Tak to už jsme tady měli. Dudleyho i Vernona. Petunii dělat nebudu. To bych chtělo klapky na uši teďko. Klapky bohužel nemám, takže využiju toto. Dobré ráno. Dobré ráno. Vítejte ve skleníku číslo 3. Dnes budeme přesazovat mandragory. Kdo ví, jaké vlastnosti má kořen mandragory? Napřed uchopíte mandragoru a prudce vytáhnete z kořenáče. Teď ji položíte do druhého kořenáče a posypete trochu hlíny, aby byla v teple. Musím přiznat, že tuhle postavu
jak jsem ji teda myslím jako imitoval, uslyším já sám až ve střihu, protože jak jsem si dal na uši ty sluchátka, jakoby klapky, tak jsem se sám skoro neslyšel, tak nevím, jestli to bylo podobné. Ano, vypadá na to, že? A kdo by vedle něj podezříval ubohého koktavého profesora Quirla? Ne, milý hochu, já vás chtěl zabít. A věřte mi, nebýt toho, že Snapeův plášť vzplanul, bylo by se mi to povedlo. Pojďte sem, Potre! A hned! Quirrell má jednu zvláštnost. A to, že nikdy není sám. Teď si uděláme jeho druhou část a to je Voldemort. Voldemorta jsme tady už měli, ale tohle je ten úplně první. Vidíš, co teď jsem? Vidíš, co musím podstoupit, abych přežil? Žít z krve jednorožce jako parazit? Ta krev mě dokáže udržet při životě. Ale nedá mi vlastní tělo! Dej mi ten kámen! Harry Potter dostává 150 bodů za chycení zlatonky! Nebelvír vítězí! Tahle postava se jmenuje Lee Jordan. Další postava, respektive postavy, který jsem si vybral, jsou Fred a George. V Česku je ovšem dubuje jeden jediný dubér, a to Vojtěch Rohlíček. Je to naprosto famózní, nedokážu se tomu přiblížit, ale můžu to zkusit. Kdo si vsadí? Kdo si vsadí? Tři hoši, jedna dáma, čtyři skočí, kolik vyplave? Poslyš, Georgi, naše budoucnost zřejmě neleží v oblasti akademických úspěchů. Frede, právě jsem měl na mysli úplně totéž. Teď si zkusím vylepšit... motivaci, inspiraci, kurva, image, ne, to slovo, reputaci, protože poprvé, a byla to úplně první postava, kterou jsem takhle imitoval, se mi Albus Brumbál moc nepoved. Zkusím ho teď vylepšit a netvrdím, že to bude o něco lepší, ale zkusit se to musí. Pravidla znáte, slečno. Nikdo vás nesmí vidět. Uděláte dobře, když se vrátíte před posledním úderem zvonu. Kdyby to nevyšlo, mělo by to strašné důsledky. Když uspějete, zachráníte víc než jeden nevinný život. Tři obrátky by měly stačit. Naštěstí existuje velice jednoduché kouzlo, které bubáka zažene. My si ho teď vyzkoušíme a bez hůlek, prosím, opakujte po mně. Ridiculus. Ano, a teď ještě jednou a hlasitěji, prosím. Ridiculus. Lupin je taky hrozně těžký a to proto, že je to jakoby, řekněme, obyčejná postava. Ty, co jsou jakoby neobyčejný, viz Krátura, Dobby, i Snape, Sirius Black, tak ty se dělají poměrně jednoduše, ale ty, co jsou fakt obyčejný, jako je právě Lupin, Draco Malfoy, Brumbál, tak ty se dělají strašně složitě. Zkusíme si ještě jednoho Lupina, a to z Relikví smrti první části, když stěhovali Harryho. Jaký tvor byl v bradavicích a krčil se v koutě, když malý Harry Potter navštívil můj kabinet? Jaký tvor? Vítejte v záchranném autobusu. Nouzovém prostředku pro kouzelnický lid v nesnázích. Mé jméno je Stan Silnička a dnes budu vaším průvočím. Co tam furt ještě děláš? A co to, že jsi upad? Kam to brejlíš? Skoro bez hlavý Nick. Jak skoro bez hlavý? Takhle. Otřesné. Opět zamítli mou účast na bezhlavém honu. Raději rytíř Nikolas, když dovolíte. Ronalde Weasley! Jak to, že jsi ukradl to auto? Jsem naprosto znechucená! Tvého otce čeká vyšetřování v práci a je to jenom tvoje vina! Ginny, zlatíčko, na tebe se samozřejmě nezlobíme a gratulujeme ti k Nebelvíru. Neville Longbottom! V několika videích už jsem ho tak jako naznačil a teprve teď je tady. Ne, nepustím vás, dostanete Nebelvír do maléru. Já se budu prát. Chtěl bych něco říct, nevadí, že je Harry mrtvý. Lidé umírají denně, přátelé, rodina. Jo. Ztratili jsme Harryho. Ale je s námi. Tady! Nezemřeli zbytečně. Ale vy ano! Nic nevíte! Harryho srdce tlouklo pro nás! Pro nás všechny! Ještě není konec! Tohle byl za mě
nejlepší Nevillův monolog v celé sérii a strašně se mi líbil a jestli se mi poved, tak mi to napište do komentářů. Všichni zůstanou stát pevně na zemi a já pana Longbottoma odvedu na ošetřovnu, rozumíte? Jestli uvidím ve vzduchu jediné koště, tak ten, kdo na něm poletí, vyletí z bradavic dřív, než stačí říct fanfrpál. Poslední postava pro dnešek je Hagrid. Rubius Hagrid, klíčník a šafář v bradavicích. V bradavicích určitě víš. Jsi čaroděj, Harry. Tak, běž k němu a ukloň se. A počkej, jestli se taky ukloní. Když jo, můžeš si na něj sáhnout. Když ne, no, potom si povíme jindy. A jindy si možná taky uděláme další postavy. Ale to jenom v tom případě, pokud se vám to líbí. A to poznám jedině, když dáte like, napíšete třeba nějaký pěkný komentář. No a taky samozřejmě dejte odběr, pokud ho ještě nemáte, protože v tom případě vám žádný další video neunikne. A když by se vám chtělo doporučit tenhle kanál svým známým, tak budu určitě hrozně rád, aby tady ty odběry trošičku stoupaly. Mějte se pěkně a děkuji, že jste to dokoukali až sem. Čaues!